Letní škola občanského institutu v Krkonoších je unikátní věc, protože odhodíte takovéto levičácký marxismus, který je dneska plná Praha na vysokých školách, a máte čas na konzervativní, svobodomyslnou politiku a přednášky, a já tam vždycky mám svoje téma Západ. V čem je silný, v čem byl silný a kde naopak dneska slábne.